tá passando, tá bom? Come on, come on.
Tam s tím větrem to bylo šílený v těch obrnicích. Pojď, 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 p
Ja sam
To můžete přes mě ani nechtěl, ty vole. On mi dělal dlouhou kličku a pak už na to nedošák a hodil to do mě. Mára, levá ruka, mára! Thank you.
Thank you.
Come on.
Jsteš ta pověstního! Zamezil pohybu toho balonu. Ale nemovlivníš to, jak jsi opřený. Ale takhle. Jak to bylo Bohouč? Na Bčku jsme to taky takhle měli, nám to vysvětlilo. Zbylo se trošku málo. Já ještě nevím, fajn. Za golemy to je Bez! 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 B
se zranil, zranil sám sebe. Jo, nerychle to je. Máš jeden, vydal se, jo?
Pojďte nahoru, kluci, pojďte nahoru.